Dobrý den ještě jednou, moje jméno je Tomáš Hruša. Já bych vás tady chtěl přivítat tady na farmě Václava Duba v Poubíně. Je mi velkou ctí, že vás tady dneska můžu všechny přivítat na takový zásadní akci, a to je Den otevřených dveří při příležitosti spuštění prvního automatického krmícího systému v České republice. Tato akce není o tom jenom, aby jsme ukázali jako agropartner, že se opravdu cítíme jako inovátoři českého zemědělství. A není to ani jenom kvůli tomu, že tato akce je zásadní v tom, že se v podstatě tato farma zapíše do, řekněme, dějin českého zemědělství jako farma, kde byl spuštěný první automatický krmící systém, stejně jako například paní Diviš Spacová s prvníma astronautama v roce 2003. Je to v podstatě takový signál vůči českému zemědělství, ale nejenom českému, ale je to i v podstatě za hranice českého zemědělství. Z toho důvodu, že bychom si měli přiznat, že ačkoliv v novinách se píše, jak se máme špatně a podobně, tak přesto je tady na tom příkladě vidět ta chuť jít furt dopředu. Jít dál, inovovat a zvyšovat efektivitu práce. V pátek jsem se vrátil ze setkání z Varšavy, kde bylo setkání Lely Center, a v podstatě z tohoto jsem si přivez 3 takové zásadní zprávy. První je ta, že firma Lely věří v budoucnost českého zemědělství, když v tuto chvíli například nenaplňuje mléčnou kvótu, ale chce nadále podporovat nás jako agropartner a vás jako uživatele nejenom dojících automatických dojicích systémů. Ta druhá zajímavá zpráva je ta, to vypadává, je ta, že se dělal průzkum v rámci celého světa, průzkum mezi uživatelema dojících robotů, s tím, že drtivá většina, nebo výsledek je takový, že drtivá většina těch uživatelů by si ten robot koupila znovu. Tady se jenom potvrzuje statistika i třeba naše, nebo analýza z našeho trhu, že v podstatě jsme na úrovni celého světa, kdy vlastně v tomhletom nějak nevybočujeme ani nahoru, ani dolů. Naopak nahoru trošku vybočujeme v tom, a to je ta třetí zpráva, že jsme zhruba o 10% výš nad světovým průměrem, je to zhruba o 10%. V podstatě se blížíme k tomu ideálu, kdy všichni uživatelé dojících robotů jsou spokojení se servisem, což je v podstatě ta zásadní věc, která se k tomu pojí. My už jsme v podstatě připravili i díky tomu zázemí, už i zázemí pro Lely Vector, to znamená, máme certifikované techniky, které to umí jak instalovat, tak i servisovat. Máme zázemí v náhradních dílech, což byla teda mimochodem v podstatě podmínka pro to, aby jsme vůbec ten systém mohli u nás prodávat a provozovat. Co si v podstatě my jako agropartner slibujeme od tohoto zařízení? Slibujeme si to, že budeme mít takový úspěch, jako máme s Lely astronautama. V tuhletu chvíli je jich 150 a dá se říct, že máme zhruba 80% trhu v Česku, 100% trhu na Slovensku. Vlastně tyhle čísla nebo tenhle náš odhad podporuje i to, že jsme v rámci Techagra získali cenu Grand Prix za Lely Vector,
a velice nás potěšil zájem v rámci Techagra. V podstatě už teď projektujeme některé stavby. Velice věříme, že ještě během tohoto roku se někde tohleto zařízení umístí. Co by měl ten LED vektor řešit majitelům? Měl by v podstatě vyřešit to, že by měl zvednout zejména efektivitu práce, která v rámci českého zemědělství není v porovnání s ostatníma státama moc veselá. Měl by výrazně šetřit energii a měl by zejména činit to farmaření flexibilnější. Samozřejmě celé to je zabaleno do konceptu, nejde o ten produkt jako takový, ale samozřejmě s tím se pojí i servis a tak dále. V rámci oslavy 10 let výročí robotického dojení u nás v České republice jsem loni na podzim říkal, že přes 20% stávajících majitelů už rozšířilo počet dojících robotů a tato farma, kde teďka všichni stojíme, trošku vybočuje z těch čísel, a to z toho důvodu, že se rozšiřovala hned několikrát. V první chvíli to byl první robot v roce 2007, jestli to říkám správně, s tím, že v podstatě ten jeden stroj vyřeší situaci tady na mě. Velice nás potěšilo, že během necelých 3 let se tady instaloval druhý robot, rozšiřovala se stáj. Zanedlouho jsme si brali protiúčtem ten nejstarší robot a dávali sem 2 nový, s tím, že se tady ještě dělaly lhací boxy a tím se vlastně zvyšovala kapacita celé stáje. Mezitím se ještě dodělával tamhle ten teletník. Ze začátku tohoto roku se tady instaloval LED vektor a v tuhletu chvíli je připraveno k instalaci horizontální větrání tady ve stáji a automatický světelný režim. Z tohoto důvodu si myslím, že tohle nebo jaký jiný místo by mělo být to, kde se otevírá takhle zásadní produkt. Jsem rád, že se vás tu ve finále sešlo poměrně dost. Já bych chtěl ještě předtím, než se znova pustíme do stáje a než vám zhruba popíšu, co se zrovna za mnou děje, tak bych vás chtěl poprosit o jednu věc. Vektor je systém automatický, ale je také bezpečný. Řadu bezpečnostních mechanismů jsme museli překlenout, řada mechanismů zůstává zapojena. Proto vás prosím, nemačkejte žádná tlačítka, zvlášť ta, která mají nápis stop. Nechme systém fungovat a pracovat tak, jak mu bylo určeno. Já už teda přejdu k popisu, co se asi za mnou děje. V současné chvíli systém má informace o tom, že jedna z 2 skupin ve stáji potřebuje nakrmit. Ty skupiny tam jsou 2. Na pravé straně je na tom jednom robotu, na tom starším A3 Next robotu je počet zvířat kolem 60, na levé straně, na pravé straně je pak 120 zvířat. Systém krmí každou skupinu zvlášť, každá skupina má stanovenou stejnou krmnou dávku, ale rozdílné množství. Systém sám pomocí laserového senzoru, který krmí má, změří průměrnou výšku krmiva na krmném stole a na základě toho se rozhoduje, kterou skupinu, zda levou nebo pravou, bude zrovna krmit. Pokud se nemýlím, v současné chvíli bude zhruba co málo přes 30 minut připravovat krmnou dávku pro tu pravou skupinu. Bude navažovat dohromady 580 kg kompletní krmné dávky. Po
Potom bude několik minut míchat a potom se rozjede, aby tuto skupinu nakrmil. Tu levou skupinu, kterou nebude krmit, tu v podstatě bude přihrnovat a bude přitom zjišťovat, jaké množství krmiva na krmném stole vlastně je. Pokud systém změří obě skupiny, tu skupinu, která má největší diferenci, to znamená toho, co jsme nastavili, tu minimální úroveň krmiva, a pokud ten rozdíl na dané skupině je větší než na té druhé, systém preferuje tuto skupinu, to znamená krmení bude probíhat právě tady u té skupiny. To je vlastně jedinečná a dosud nepřekonaná funkce tohoto automatického systému krmení, protože systém nekrmí podle toho, jak my potřebujeme, podle nastavených časů. On krmí podle potřeby krav. Pokud se příjem sušiny u zvířat zvýší, systém na to dokáže velmi pružně reagovat tím, že krmí vyšší frekvencí, to znamená nakrmí větší počet jíst během 24 hodin. Pokud se příjem sušiny sníží v létě, v teplém počasí, systém na to dokáže opět velmi pružně reagovat. Co se týká nastavení, asi několik čísel, zde je krmná dávka nastavena na 23 kg siláže, 18 kg senáže, 4 kg mláta, 4 kg slámy a něco málo přes 4 kg koncentrátu obsahující i krmná aditiva. Systém má nastavenou prioritu jednotlivých komponent, to znamená, snaží se nakládat nejprve vlhčí krmiva s delším stéblem, to znamená, jak vidíme, začíná senáží, bude pokračovat slámou, mlátem a skončí u siláže. Celková doba krmení té druhé skupiny, to znamená té skupiny vpravo, se pohybuje kolem hodiny, to znamená, můžete vidět systém, jak pracuje samočinně, nikdo z nás ho neřídí, systém pracuje tak, jak byl naprogramován a jak sám uzná za vhodné. Manželům dovolím, pokud budou chtít, nebudou chtít, rádi se s vámi setkají osobně. Další až si myslím, můžeme udělat to opět na základě osobní roviny, to znamená, já vám tuto chvíli přeju, abyste si činnost Vektora užili, neváhejte, ptejte se, komunikujte. Děkuji. Dámy a pánové, jestli vás ještě můžu poprosit chvíličku o pozornost, jenom bych chtěla dodat, pokud někdo z vás by měl zájem o přednášku, má Lely Vektor, dozvědět se více, plánujeme uspořádat vyloženě přednáškový den na toto téma, kde byste se dozvěděli podrobnější informace. Proto vás prosím na vašem odchodu, pokud byste mohli do registračního listu doplnit, že byste měli o přednášku zájem, budete moci všichni odebrat zase na prohlídku Vektora. Přeji vám příjemné odpoledne.